Dobrý den, ukážeme si na systému Falex, jakým způsobem funguje produkt Metaltech 1. Systém Falex se používá na testování olejů a maziv. Lze na něm vyzkoušet jakýkoliv olej, plastické mazivo, cokoliv. Zkouška probíhá tím způsobem, že otáčí se pouzdro ložiska a oproti němu je upnutý ložiskový váleček SKS a působením tlakem na ložiskové pouzdro vzniká úbytek materiálu. Nasimulujeme si olejovou lázeň, to znamená, že použijeme plně syntetický kvalitní olej. Takže ložisko je pod olejem a můžeme začít vyvíjet tlak na momentový klíč, který nám ukazuje zatížení a moment, kdy dojde k zadření ložiska. Dále můžeme sledovat i stupnici digitální. Dostaneme se, jak vidíte, na nějakou hodnotu 50 až 60 kg na milimetr čtvereční a dochází k zadření. Zde je vidět radikální úbytek materiálu na ložiskovém válečku. Všimněte si těch výrazných rých, které vznikají při odvodu špon z materiálu. Teď použijeme přípravek Metaltech 1, který se přidává do oleje nebo jakéhokoliv maziva. A v podstatě olej využije jako aplikátor a naváže se na všechny kovové plochy. Vyvineme tlak cca 50-60, aby jsme viděli. Vidíte sami, že nedochází k zadření. Zvýšíme tedy tlak. V podstatě jsme na konci stupnice tohoto momentového klíče a podíváme se, jakým způsobem se pokračuje. Ložisko se zaleštilo, už nedochází k dalšímu opotřebování materiálu. Aby jsme dokázali, že produkt Metaltech 1 v podstatě nemá nic společného s olejem, ale pouze ho používá jako aplikátor, tak odstraníme olejovou vanu. To teplý. Tak. Aby jsme dokázali, jakým způsobem se dokáže Metaltech navázat na kov, tak to otřeme do sucha, otřeme i ložisko a pokračujeme při zatížení 50. Tato vrstva samozřejmě není nesmrtelná, nicméně sami můžete posoudit rozdíl. Zvýšíme zatížení. To je důkaz toho, jakým způsobem funguje Metaltech 1.